dámy a pánové, já jsem Faltron a dnes vám ukážu 10 způsobů, jak v Airsoftu netakticky vyrážet dveře. Moji airsoftoví kolegové čistě ví, že jde o vyrážení dveří při takzvaném CQB, neboli v boj v uzavřeném prostoru. A nyní již přejdeme k samotným radám, jak netakticky vyrážet dveře. Jdeme na to. Číslo 1. Po dobrém to nepůjde nikdy. Hello. Royal British Army is here. Open the door, please. Hello. Opravdu ne. Číslo 2. Ninja styl sice vypadá suprově, ale nemusí být vždycky úplně efektní. Číslo 3. Jestli vám přijde klasické vykopávání nohou moc mainstream, můžete zkusit nějaké zvíře. Číslo 4. Ovšem stále bývá asi nejlepší vykopávat tou nohou. Číslo 5. Nedoporučuje se používat granátomet na vzdálenost nižší než 1 metr. Číslo 6. Můžete si pomoct nějakým jiným nástrojem. Číslo 7. A nebo si rovnou vyrobit celé beranidlo. Číslo 8. Jestli se vám zdají všechny předchozí způsoby moc slabé, můžete přejít na vyšší kalibr. Číslo 9. Parkour a podobné hovadiny jsou povoleny. A konečně číslo 10. Vždy si předem dobře ověřte, že stojíte u dveří, které chcete vykopávat. Dobrý den. Dobrý den, co spadá? Je regres husté, poprosím. Ano, 35, mi to bude patočka. Pardon, pane, já přijdu. Tak to bylo 10 způsobů, jak netakticky vykopávat dveře. Pokud se vám video líbilo, zanechte níže like nebo odběr, popřípadě i komentář se zpětnou vazbou. Brzy nashledanou u dalšího videa. Servus. A dávej na sebe v tom Afghánistánu pozor! Dobrá, A slabším pomáhej! dobrá, A silnějším ustupuj! dobrá.